Ahoj, zdravím vás u našeho videa. Dneska si uděláme takové krásné duchy, jaké jste viděli na začátku. Co k tomu potřebujeme? Takže jak ukazuje Andrášek, takovou gázu nebo nějakou tenoučkou látku, balónek, lahev, lepidlo, na očička, pak můžeme vystřihnout z látky nebo z nějakého papíru a potřebujeme hlavně teda tuto misku, kde nalejeme Herkules, trošičku smícháme s vodou a do toho namočíme tady tu látku. A další postup uvidíte dále. Mám tady pomocníky Evánka a Andráška, ty nám tady pomáhali, takže pojďme se podívat, jak budeme pokračovat. Tady mám Andrášek, přidám vodičku, trošičku a zamícháme. Tak si. A little bit. Just a little bit, and we're gonna mix it, okay? And I'm gonna prepare your bottle for the ghost. Okay. Mix it, mix it. It's turning into white. Tady jsme si takhle připravili balónek s drátkem. To bude takový držák na tu látku. Takhle si namočíme látku, aby byla dobře namočená v lepidle s vodou. A takhle ji dáme na náš držák. Jakmile ji krásně položíme takhle, vyrovnáme na ty ručičky a hlavičku, tak pak necháme uschnout nejlépe 24 hodin. A pak, až to uschne, tak můžeme doplnit očička a pusinku. Is it good, you baby? Let me wash my hands. Okay. I'm the ghost. I'm the ghost. With the googly eye. Googly eye. Tak, tady už nám to krásně uschlo, vidíte, látka krásně drží. Teď jenom odstraníme z držáku látku a jelikož jsme ji vlastně namočili v lepidle s vodou, tak by měla krásně tady ta látka sama držet a utvořit nám toho našeho ducha. And you have sticky things to stick on. You're gonna put the lights inside the stand over there. But do you have and ghost you... lights? Do you have the ghost lights? Yeah. Dovnitř můžeme taky umístit elektrické svíčky jako takovéto, takovou malinkou na baterku, aby nám krásně večer svítily tady ty duchové. Supposed to be circle. Like this. Supposed to be circle. Okay, let's do the circle. Sometimes ghosts have circle mouth. Okay. That's and let's do the when oval. When they have circle mouth, there's like ooh. Let's do the oval. That's a good idea. Actually a good idea. We can have smiley ghost or like a mustache smiley ghost. What? Like this, Evie? Yeah. What about your eyes? What about the eyes on yours? Yeah, I'm gonna make it. Oh.
Tak a to je všechno pro dnešní video. Doufám, že se vám a vaši duchové podaří tak jako nám. Teď se ještě podívejte s námi, jak vypadají ve tmě. Okay, this is our ghost. We wish you happy Halloween. And see you the next video. Thank you for watching our video. Bye bye. Zábavné hraní Kids Zone.